Tento pořad je hlavně slepičárna a dneska řešíme feng shui. A slíbila jsem vám, že se s Káčou podíváme do ložnice. Jak to udělat, aby se nám v té ložnici dobře všechno, abych to asi tak zjednodušila. Dobře spalo, aby nám i zdraví se obnovovalo a vztahy hlavně, aby nám fungovaly, že jo? Takhle to elegantně řeknem. Tak Kači, jak je v tom ten fígl? Tak já bych chtěla říct, že ložnice je podle feng shui hlavně sídlo vztahu, takže pokud chcete přilákat nový vztah do života nebo zlepšit ten stávající, určitě je ideální začít v ložnici. No to já tvrdím furt, oni mi všichni říkají, že se to nemá. Ale my to vezmeme prakticky. Začít v ložnici znamená, vůbec se podívejte na tu ložnici, jestli odráží to, jaký ten vztah byste chtěli mít, jestli toužíte po nějakým romantickým vztahu, tak jestli ta ložnice je romantická, jestli třeba, když se ráno zbudíte, tak první, co uvidíte, není třeba žehlící prkno, nebo zase nějaký starý nepořádek. Mm-hmm. Takže ideálně mít v ložnici opravdu jen tu postel krásnou, dřevěnou, samozřejmě pro dva ideálně, pokud chcete mít hezký vztah s partnerem. A pokud jste větší postavy, tak klidně pro čtyři, abyste se dva dobře vyspali. Určitě. A pokud možno, abyste k té posteli mohli z každé strany, abyste jakoby mohli z jedné strany vy a z druhé strany partner. Takže ne takový to, že přirazit jednou na zeď a pak tam lézt jenom podle noh, nebo po nohách. Tak hezky průchozí kolem. Přesně tak. A ideálně taky, abyste viděli z té postele na dveře, abyste třeba nebyli hlavou zády k těm dveřím, protože to není úplně ideální. A taky je důležitý, abyste měli hezký výhled, jo, z té postele, takže třeba dát si na tu protější stěnu nějaký hezký obrázek, nebo pokud máte tam výhled z okna, je to super. Protože tak, jak ráno vstanete a s jakým pocitem vstáváte, tak potom se bude odvíjet i ten váš den. Takže ideálně nějaký hezký motivační obrázek na tu zeď. Pozitivno. Já vám musím říct, že moje ložnice předtím, než do ní Katka vlítla jak velká voda, tak vypadala přesně postel zády ke dveřím, přiražená na jedné straně ke zdi, všechno špatně, krabice vyštosovaný na skříni, na který jsem samozřejmě okamžitě z té postele viděla. A vlastně jediný, co jsem z té postele viděla, byl můj pracovní stůl. Tak, teď mám postel otočenou pěkně na protější zdi, můžu kolem ní perfektně, vysvětlila mi, kde mám zónu přátel, kde mám zónu vztahu, kde je zóna všeho možného. Tam jsem si teda dala ty proprietky, aby to zónám odpovídalo. A šoupla jsem pracovní stůl. Nevěřila jsem tomu, ale fakt Káča tvrdila, že do 21 dní se budou dít věci. Věřte, nevěřte, ty věci se fakt děly. Už po 14 dnech jsem cítila, že vstávám. Příjemně odpočatá, nabitá, v hlavě se mi nehonilo zdaleka takových těch pelmelů, krásně vyčištěno. Vztahově se začaly dít věci a hlavně ta nejzásadnější věc, která se stala po úpravě ložnice, no, tak tu právě posloucháte. A ta věc se jmenuje M-Radio a můj splněný sen. Takže fakt to funguje a my vlastně s Alčou za M-Radio částečně i děkujeme, Katce.